Ahoj kamarádi, já jsem tu s mýtem číslo 3 z knihy Peníze nebo život s podtitulkem Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít s názvem Až tak, aleb zítra je lepší než dnes. Jedné věci v našem systému věříme opravdu hluboce, a sice, že zítra je lepší než dnes. Až něco, tak něco. Zkuste se zaposlouchat domluvy většiny rodičů malých, nebo třeba ještě dokonce nenarozených dětí. Až se to dítě narodí. Až nás uvidí. Až nás pozná. Až se poprvé usměje. Až přestaneme kojit. Až bude konečně spát celou noc. Až se poprvé posadí. Až je přejdou ty koliky. Až je vyrostou zuby. Až bude lézt. Až se postaví. Až bude chodit. Až půjde do školky. Až půjde do školy. Až si najde kluka. Až si udělá maturitu. Až si dodělá další školu, až si udělá doktorát, až si najde práci, až si bude sama vydělávat, až ji povýší, až ji znovu povýší, až ji ještě jednou povýší, až půjde do penze. Slůvko až milujeme. Jakoby se s tím, jak naše společnost konvertovala od křesťanství ke konzumu, cukr věčného života v ráji našich předků změnil v cukr lepšího zítřku. Jako děti jsme měli jasno v tom, že život je to, co se děje tady a teď. Jenomže naše okolí nás záhy přesvědčí o tom, že zítřek je důležitější. Vzpomínáte na první mýtus? Název rovná se skutečnost. Čím více jsme mu uvěřili, tím pravděpodobnější je, že už to všechno známe. Už to všechno známe. A čím lépe to všechno známe, tím spíše se dostavuje nuda. Koho by bavilo posté pozorovat vrabce, kterého přece zná už od dětství? Koho by bavilo sedět doma, kde byl už tisíckrát? Koho by bavilo jezdit pořád stejným autem? Koho by bavil ten nudný nešek, když zítra to může být a pravděpodobně i bude mnohem lepší? Čím snadněji skočíme na tento mýtus, tím pravděpodobněji jednoho dne zjistíme, že běháme po krysím závodišti, že si kupujeme věci, které nepotřebujeme a proto možná i chodíme do práce, kterou nemáme rádi. Uspokojení z toho, co máme, vytlačí stres z toho, co chceme. Některým lidem ve středním věku se občas stane, že se uprostřed noci probudí se zžíravým pocitem prázdnoty. Mnozí už tisíckrát slyšeli, že až se něco stane, tak budou konečně spokojení. Oni už ale mají své tři křížky za sebou, odškrtli si pěknou řádku cílů a mnohdy to dotáhli pěkně vysoko. Najednou ale místo spaní začnou v noci civit do stropu a pídit se po smyslu života. Psychologové tomu říkají krize středního věku. Podle pořekadla, že všechno zlé je pro něco dobré, může ale tohle noční koukání do stropu člověku poodhalit pravou podstatu života. To, co mně začalo docházet po odchodu našich dvou babiček, nebo co tak mistrně vystihl medvídek Pů větou, dnešek je můj nejoblíbenější den. Člověku začne docházet, že až tak je mýtus, iluze, která se nikdy ale nikdy nenaplní. Jediné skutečné je to, co se děje tady a teď. Zkuste si paradox tohoto mýtu otestovat sami na sobě. Sepište si krátký seznam svých cílů, svých až z doby před 10 lety. Když s tím budete hotovi, zeptejte se sami sebe, o kolik jste se cítili šťastnější po tom, co jste si ten seznam nebo třeba jeho část odškrtali. Většina lidí říká, že jsou víceméně pořád stejně šťastní. Odškrtáno, neodškrtáno. Filozof Ludwig Wittgenstein napsal, ten, kdo žije v přítomnosti, žije věčně. Tolik k mýtu číslo 3. Já se brzo ozvu s mýtem číslo 4, který se jmenuje Nejdříve práce, potom zábava. Mějte se hezky. Ahoj.